Politiku máme v rodině. Jméno Mikuláš jsem dostal po bratrovi mého pradědečka, armádním generálovi Mikuláši Ferjenčíkovi. Díky naší historii jsme od malička věděli, jak nebezpečné jsou totalitní režimy a jak důležité je usilovat o to, aby společnost zůstala svobodná a demokratická. Jmenuji se Mikuláš Ferjenčík a jsem lídr Pirátů a Starostů v Pardubickém kraji. Často posloucháme, že jsme mladí, že nás politika semele. Přitom už vychováváme vlastní děti. Právě pro ně chceme připravit lepší budoucnost. Jsem hrdý na to, že máme svou tvář a jasnou vizi, ze které neustoupíme. Je to vize pro Českou republiku, která počítá se všemi. Myslíme na seniory, na studenty i na rodiny, na zaměstnance i živnostníky a nezapomínáme na ty, kdo se o sebe postarat nemohou. Naděje je blíž než kdy dřív. Tím hlavním úkolem po volbách je dát do pořádku veřejné finance. Je potřeba podpořit růst ekonomiky, podpořit podnikání, zapojit na trh práce lidi, kteří jsou z něj dnes bohužel vyloučeni, šetřit na straně státu nejen skrze digitalizaci a soustředit se na investice. Těším se, že skoncujeme se zadlužováním našich dětí. Těším se, že vrátíme této zemi budoucnost.